pořadu o koních by určitě neměl chybět český kůň století Železník. Říká se o něm, že nebyl krásný, ale byl rychlej. A to je podstata plnokrevníka. Nositelem titulu Český kůň 20. století je anglický plnokrevník Železník. Legendární ryzák absolvoval celkem 58 startů v různých soutěžích, z nich 30krát byl vítězem. Byl první kůň, který zaběhl Velkou Pardubickou pod 10 minut. Všechna vítězství ve Velké Pardubické získal s žokejem Josefem Váňou v sedle. Bylo to v letech 1987, 88 a 89. Naposledy pardubickou steeplechase vyhrál v roce 1991. O rok později, v listopadu 1992, si ale během tréninku zlomil korunkovou kost na zadní noze a odešel do důchodu. V něm se dožil úctyhodných 26 let a 8 měsíců. Plnokrevník anglický má být rychlej. Krásná má být ženská a kuň má být rychlej. Když je to naopak, že je ženská rychlá a kuň krásnej, podívejte Železník. To byl škaredej kůň a kolikrát vyhrál Kupu Pardubickou. Narodil se v dubnu v roce 1978 v Šamoríně. Po nevýrazné první závodní sezóně se zranil a vypadávalo mu koleno na zadní noze. V roce 1982 ho získal Josef Váňa a Železník putoval do Světlé hory v Jeseníkách. Byl prodán Lacino jako neperspektivní zvíře, ale během své kariéry vydělal majiteli přes 1 milion 700 tisíc korun, což v té době byly skutečně velké peníze. Radko, slyšela jsi někdy o tom, že chovatelé se musí koním starat i o zuby? No tak jo, ale tak to je práce veterináře, že jo? Nemáš tak úplně pravdu. Vzpomeň si na starý filmy. Tam se koním o zdraví, tedy i o zuby, a nejen koním, ale i lidem, staral kdo? Kovář. No, tak mi chci říct, že se v dnešní době koním o zuby stará kovář? Ne, samozřejmě, že ne. Dneska se jim o zuby stará koňský zubař, představ si. Ano, i koně mají zubaře, jako lidi. To musí být pořádný chlap. Mně se naskytla příležitost během studia na právech se dostat do Ameriky vlastně na jakousi brigádu u koní, kde jsem pracovala kolem sportovních koní a tam jsem poprvé viděla péči o koně, kterou v Americe mají, a mimo jiné právě i zubařskou péči, kterou jsem v takové míře nikdy u nás neviděla. A zajímalo mě to, chtěla jsem se o tom dovědět víc, takže jsem pracovala jako asistentka jedné veterinářce nějakou dobu, která mě hodně toho naučila, a pak jsem se účastnila kurzu koňské zubařiny přímo na škole koňské zubařiny v Americe. Takhle vypadá vlastně koňská huba, celkem pravidelný zuby. Tady máme premoláry, moláry a tady to je důležitá plocha pro správný fungování zubu. A my, co budeme hlavně sledovat v jeho případě, tak jsou vnější hrany horních zubů, vnitřní hrany dolních zubů, které začínají přerůstat a začínají být dost ostré. Já jsem vždycky od malička nějak tíhla ke koním, něco mě k ním lákalo a vždycky, když byla příležitost, tak jako malá holka viděla jsem koně, tak jsem si ho potřebovala pohladit a bavilo mě jezdit a vlastně od nějakých 12 let v podstatě jsem začala jezdit a od 14 pravidelně. Tohle to je bruska, to je můj vlastně hlavní nástroj, kterým dělám většinu práce. Zubařina mě zaujala, protože jsem nikdy neviděla, že se to takhle dělá a dává mi to smysl. Je to práce, která mě baví, protože tomu koni pomáhám. Je to proto, aby ten kůň dobře žral, aby dobře fungoval, aby s ním byla dobrá spolupráce, takže to tak souvisí i s tím, co dělám. Vypadá, že má celkem zuby pravidelné. Zdravé. Vím, že to těm koním pomáhá, tak je to radost, taková práce. A tím, že nikdo to tady u nás pořádně nedělal do té doby, tak proto to pro mě bylo i takové
jak bych to řekla, taková výzva se tomu věnovat. Vnější hrany nahoře, vidíte to tam. Koňských zubařů u nás v České republice je maximálně 5. Já jezdím dělat koňské zuby od Karlových Varů přes Prahu, sever, jih, po celé České republice, občas i zahraničí. Tohle je bruska, kterou používám na úpravu předních zubů, řezáků, špičáků. Tak například mě pozvali jednou ke koníkovi, který byl už opravdu hubený, nežral, zuby byly opravdu přerostlé, koník už neměl zájem apatický, obrousili se zuby a koník náhle začal přibírat a začal se mu lépe dařit a najednou byl veselější a okamžitě se mu změnil život a rozhodně už nebyl na utracení, tak jak to skoro zpočátku vypadalo. Většinou to docela dobře snáší ty koně, protože není to nic bolestivého, je to nepříjemné, ale tahle práce mě baví, protože pomáhám těm koním, pomáhám tomu zvířeti a vím, že je to dobrá věc. Je to trošku břina, nemusím chodit do posilovny. Vím, že díky tomu můžou dobře žrát a díky tomu pohodlí v koňské hubě s nima je dobrá spolupráce, když na nich jezdím, když po nich něco chci, tak je to hezká práce. No jo. Dobře vychovaný asi. Martine, už vím, jak je to s těma zubama. Tak se pochlu. Chlapi jsou na tom líp, mají o 2 zuby víc a jsou to konkrétně špičáky. A teď by mě zajímalo, jestli to jsou bojový zuby. Máš taky bojový zuby? Chci se podívat? Jo. Ne. Nechám si to jako svoje tajemství. No a nám už dneska nezbývá, než říct, ať vám to jedou.